Nevím, co se dneska stalo, ale měla jsem mega dobrý den a po strašně dlouhé době spoustu energie. Stávala jsem v 5:50 ráno a v 6:30 už byla ve fitku. Vlastně to bylo asi tím, že jsem šla spát v 10 večer a ne v 1 ráno. Po fitku jsem jela na nákup a nechápu, že si prostě nikdy nevezmu ten košík. By the way, v Bile mají top chleba a ráno je ještě teplej a s tunou másla je fakt top. K tomu jsem si udělala vajíčka se syrečkama. Miluju to. Cestou domů jsem si vyzvedla nový legíny a ještě strávila chvíli u práce. Pak už směr Praha, papu s holkama, Káťa měla boží nechty sladěný s krytem na mobil. Miluju to. Angelí jsem si konečně vzala berberin, který chci už dlouho vyzkoušet. Jo a kdyby něco, s kódem Klára máš slevu na angelí.cz. Pak rychle přesun na Chodov na skladní zboží a potom do Pragovky připravit stánek na zítřejší veletrh zdraví. Tak se za námi přijď podívat. Ještě jsem vlastně během dne koupila Mofíkovi 12 kg granulí, který mi už Péťa doma naštěstí vynesl.